Calderón. Šalí, já vás vítám u sledování dalšího ze svých videí. Dneska se podíváme na nejlevnější modík na trhu z ABS plastu Vapor Storm Eco Mod. Pojďme se podívat na stůl, jak vypadá, co máme všechno v balení a pak si ho zase zdrbneme. Tak pojďte. Vapor Storm Eco Mod. Bílá papírová krabice, zepředu obrys módu, všude popisky, barvičky a tak dále, samozřejmě na tohle se ještě podíváme. Z boku potom barevné varianty, ve kterých ho máme k dostání, já ho tady mám ještě ve Freedom verzi, taky dobrý. Každopádně zevnitř, to, ty popisky, které máme zezadu, to znamená toho, co máme v balení, dá potom specifikace módu, to znamená maximálně nám dá 92 tíků, pracovní napětí 3,3 až 4,2 V, maximální doba potahu 10 vteřin, nabíjení 750 mAh, což je zhruba v dnešní době, ne zhruba, ale v dnešní době je to prostě na hovno. Vyrobený z ABS plastu, maximální atomizer, který na to dostanu bez přesahu, je 25 mm a úctyhodná váha 46 gramů. Pro pomalejší je to poloviční dávka 10 deka salámu. Tak, to by bylo ke krabici. Každopádně krabice samozřejmě na magnetku, co jste si mohli všimnout, tak mně přijde, že byla dražší než celý mod. Ale budíš, tomu já se ještě dostanu. Tak, šustící pytlík, ve který nám mod přijde. USBčko, samozřejmě chytrý kartičky, nesmí chybět. Všechno dáme pryč a samotný modík. Freedom, co to je Freedom? Pro představu, mám takhle, samozřejmě tohle se nemá s punkem nic společného, ale mám takhle barevný mod a mám takovýhle dvířka. Freedom znamená to, že tisknou ze stejného, byť stejně barevný, ale nikdy nám to barevně k sobě nebude ladit. Jo, nikde to, ty obrázky se nikde neprolínají, že by to na sebe sedělo. To znamená, vemu jedny dvířka, jeden panel a budíš. Tady už se dostanu baterce, plus minus, já si tam rovno dám. Šup, kde je minus, tamhle. Plusem, no tak. Dvířka na magnety. Nicméně, tady na to, že to je 3D tisk, tak jako sorry, i když je to levný, tak 3D tiskárny zvládají tohle to líp. Blbý je na tom opravdu to, že ty dvířka nám lítají i po tom, co ten mod prostě vemu do ruky. Vždycky cítím, že ty dvířka prostě nesedí. Vždycky. Žhavící tlačítko, USBčko, dva šroubky dole, dva šroubky nahoře a samozřejmě 510-kový závit. 510-kový závit je zajímavý v tom, že je hrozně utopený. Hrozně. Já nevím, jestli to bude vidět, tady si vezmete tuhle tu hranu na šířku šroubováku a pořád to ještě není celá dílka toho utopení. Takže to znamená, že pokud si vemu takovejhle atomizér s poměrně krátkým závitem, tak mám občas problém ho tam vůbec chytit. To znamená, že já ho musím trošičku přitlačit, jo, a stejně prostě a pak ho chytnu zhruba na 1,5 až 2 otáčky. To je takový nedomyšlený. Nicméně, abych se k tomu dostal k tomu podstatnému. Tak, když už dokážou, to dám takhle pryč, takhle utopit tu 510, tak by mě zajímalo, proč neutopili i šroubky. Když mě přišel první, tohle je reklamovaný mod, samozřejmě dostal jsem novej, jo, tady tohle se nespravuje. Tam nevím, co byste na tom chtěli spravovat. Když už dokázali utopit takhle hovacky tuhle 510, tak nevím, proč neutopili zároveň šroubky. Protože když mi přišel první mod, za první na něm chyběl jeden šroub, to je jedna věc. Druhá věc je ta, že jsem byl nucený podotahovat veškeré šroubky a i přesto prostě cítím jejich hrany. Je to druhý mod, bylo to de facto to stejný, tady samozřejmě šroubek nikdy nechyběl. Tam jo, chyběl vevnitř vlastně usazení baterie. Nicméně žhavící tlačítko svítí modře, pokud je mod zapnutý, 1, 2, 3, 4, 5, svítí červeně, máme vypnuto a svítí pouze a jenom ještě při žhavení a při nabíjení. Tak já si tam dám puc, tam je atomizér, 1, 2, 3, 4, 5. Jo, a to je všechno. Samozřejmě nemá tenhle ten modík indikaci stavu baterie. Jo. Nabíjení
USBčkem 750 mAh, což jsme si samozřejmě říkali, to je prostě ostuda, tam mělo být alespoň 1,5 A. Ale když ho budu nabíjet přes noc, nic se nestane. Samozřejmě nedoporučuju nabíjet takovejhle levný mod bez dozoru a radši používat externí nabíječku. Jiná popisky V-Storm, jasně, 3D tisk, poměrně dobře se drží. Další věc je to, že tenhle ten modík je extrémně lehký a vlastně celý atomizer váží víc než moc baterkou. Jo, to znamená, hele, vůbec, ale absolutně vůbec to není stabilní. Tak, to by bylo k tomu. My se pojďme podívat nahoru. Tak pojďte. Já už tady asi hodinu sedím před kamerou a přemýšlím nad plusama a minusama takového zařízení, protože vždycky, když najdu na něm nějaký pozitivum, tak zároveň najdu i nějaký negativum. Nicméně, věci, které se nedají vyvrátit, je samotný design, spousta barevných variací a ten mod dobře padne do ruky, takže dobrá ergonomie. To by bylo k tomu. Váha 46 gramů, jak už jsem říkal, na stole je to polovina 10 deka salámu. Jo. Na to se ale váže velký mínus. To znamená, když na to posadím těžší nebo vysoký atomizer, hrozně snadno ho zhodím. To znamená špatná stabilita a vždycky, když poletí ze stolu, tak bude vždycky první atomizer takhle na ústkem dolů. Tak, to by bylo k tomu špatná stabilita. Další věc je ABS plast. Dobrá odolnost. V případě pádu to jenom tak nerozflákám. To tím samozřejmě navážu zpětně na váhu. Jo? Tím, že je ten mod lehoučkej, to znamená, když mi spadne, nehrozí to, že by se mi rozbil. Když by se mi rozbil, můžu ho jednoduše slepit. Tak, to by bylo k tomu a na to se mi váže další mínus. Na to, že to je z ABS plastu, respektive z 3D printu, tak jako to zpracování, konkrétně ty dvířka, jsou ostuda. To je ostuda pro pana inženýra, který to zadával, šikmovokýho, nebo kdo to dělal, zadával to do počítače, protože jako mít milimetr a kousek díru je na 3D printu fakt hodně. Je to prostě příšerný. Další věc je samozřejmě samotné zpracování jako takový, neodladěný vůbec šroubky, zbytečně zapuštěný závit a tak dále a tak dále. Další věc je, co se týče tlačítka, vždycky ho najdu. Je výborně zapuštěný a tak dále a tak dále. Ale stalo se mi to a stalo se mi to i u toho předchozího modelu, který vypadal úplně stejně. Tak, že třeba na po 30. mi prostě vynechal. Jako, to není moc dobrý. Další věc je ta, že tady mám USBčko pro nabíjení. To je všechno krásný. Ale nabíjení 3/4 A v dnešní době je poměrně málo. Chtělo by to opravdu alespoň amperu, amperu a půl. Ideálně, kdyby semka šoupli samozřejmě USB-C, to už jsme chtěli asi moc, že jo. Ale opravdu tu amperu, amperu a půl v případě levného módu, který nemá indikaci stavu baterie, abych mohl v případě se rychle dobít, protože nabíjet 3/4 A je prostě pomalý, jo, 3, 3,5 hodiny, 4, záleží samozřejmě na kapacitě baterie, kterou v tom mám. To by bylo asi tak k tomu, jinak modík funguje poměrně slušně, já nemůžu říct, že by to bylo úplný propadák, to jako vůbec, jo. Ideálně asi bych to viděl někam do dílny, použití a tak dále, do auta, prostě do situací, kde je mi líto brát drahý mod. Já třeba bych si koupil 2, 3, 4 takovýhle mod, když jezdím na ryby. Když ho utopím, je mi to jedno. Velký a obrovský plus je tady samozřejmě cenovka. Pod 400, čímž je tohle nejlevnější zařízení na trhu. Ovšem ale zpracováním a tak dále, trošičku kontroverzní. Nevím, jestli to takovýhle zpracování, jako si dokážu úplně představit za jakýkoliv svoje peníze, nicméně jsem ho nedostal, koupili jsme ho.
právě kvůli tady takovýmhle situacím, kde si netroufnu nebo nechci brát drahý zařízení. Takže, abych to tak nějak zhodnotil, hele, není to úplně špatný. Jo, jak jsem říkal, do dílny, na zahrádku, do práce a tak dále, určitě jo, nicméně je nutný počítat s tím, že tohleto je masová výroba, odfláklá, hele, dáme to všechno dohromady, ono to nějak dopadne, tímhle s tím stylem. Ano, to znamená, musím taky počítat s velkou poruchovostí. Nicméně, ještě jedno velký plus, samozřejmě výměna baterie, jo. Určitě doporučím nabíjet externí nabíječce, nenabíjet přes USBčko, jednoduchý čip se o to sice postará, ale je to takový, nevím, no, nepůsobí to na mě moc dobře, byť to funguje, funguje to poměrně slušně, ale nepůsobí na mě tak, že bych tomu věřil, byť to má veškerý ochrany, který má takový mod mít. Tak, to by bylo asi tak k tomu všechno. Jako není to úplně blbý, ale jsou prostě situace, za který bych do toho úplně nešel. Nicméně, komu se to líbí, proč ne? Jo. Za 400 poměrně dost muziky, přes ty veškeré nedostatky, a že jich je hodně, který má, tak to není úplně špatný. Jo, když to porovnám, kdybych kouřil klasické cigarety, tak prokouřím 3000 měsíčně. To znamená, když to přepočtu na módy, na tyhle, tak jich mám třeba 5, včetně baterií. Jo, a jsem spokojený. A něco mám, nevyhazuju prázdný vajkly a tak dále a tak dále. Když rozflákám 2-3 měsíčně, nebude mě to nějakým způsobem bolet, nebo samozřejmě bude, ale je mi méně líto rozflákat něco takovéhohle v určitých situacích, než si třeba rozbít mod za 2-3 tisíce a víc. Jo? Takže to by asi tak bylo k tomu. Přátelé, příště se podíváme na Synovus V80, což je další plasták, a budeme postupně pokračovat dál a dál. To znamená, mějte se hezky a zase příště. Čaj. No a jako, že by to mělo nějaký extra jako náběh, to se taky moc říct nedá. No. Jako není to blbý, ale jako proč ne. No. Tak jo, čaj se příště. Haciendo historia en la música. Los bandoleros. Eco, eco.